Ahoj, já tě vítám u mého Fadlogu. Dneska máme takový krásný podvečer, je kolem 8 hodiny. A dneska jsem začal lesovat slámu pšeničnou. Dneska mě kolega Pavel zaučil na lesu, takže jsem to furt tak nějak ochmatával. Párkrát se mi to samozřejmě také zavázalo, takže jsem rozkuloval. Nebo se mi namotala síť. Taková ta klasika, že ten, kdo jezdí se staršíma lisama, tak to určitě zná. Jinak za sebou tam klas Varian 280 s variabilní komorou, což znamená, že se mi jádra ztračuje hned od začátku. Tak, no tak se to hezky začne motat, on nikdy nechce, že mu musím pomoct. Děláme balíky těch 150, 155 průměr. Tenhle list zvládá až 170 cm průměr balíku. Vždycky musím počítat, takhle musel pořádně dovřít, aby se zhaslo to s oranžový sedílko. Tím pádem mám pořádně dovřenou komoru, jinak by se mi to nemuselo pak utlačovat a nezavázalo by se mi to, neomotala by se mi kolem toho síť. Tam je myslím 2,5 otáčky mám za to, 2 nebo 3 otáčky těch síťoviny kolem toho, teď fakt se nejsem jistý. Tak, zvedneme si to, pěrač. Prvé dělám tyhle ty už líchy, souvrat si nechávám nakonec, to je většinou taková mokřejší, takže nakonec si pak vždycky nechávám souvrať. Jezdím jak jde, třeba teď mě to do kopce moc nepustí, že to je těch 8, 8,5, a když jedu z toho kopce, tak jedu někde 10-11 jedu, hlavně záleží podle hmoty, ale i tady, když to na ten podvečer, to už jde krásně, to se nádherně se lisuje, to je prostě paráda, to jde v hutě. To je jako fakt pecka. Tak vždycky začne signalizovat, že už budu mít, už mám plný lis. Chvilku to počká, začne to vázat. Samozřejmě to automaticky sepne. Tak, teď to tu síťovinu přeřízl nůž. A já můžu otevřít komoru a vypadl balík ven. Popojedu si, zavřu komoru. Tak, zase svědílko, dám dolů sběrač a jede dál. Nic. Jak by řekl Paula, umí to i cvičená opice. No tak to je pro mě jak vyšitý samozřejmě, že jo. Někdy tomu musím trošku pomoct do toho kupečka. Jinak tenhle list už jednou hořel, ale ne mýma rukama, ale už hořel. Tak snad nebude splanutý vášně, nebudou podruhý snad. Ale jsou u nás močály, no, ale on mě to má štyrkou toho Fenda, ten kombajn, takže tak jak to zvládá, no. Jinak nějak by napadlo mě, že bych mohl udělat, uvidíme, jestli to dopadne, ale můj plán je takovej, že by mohly být jakože, co vlog, to den dežní prostě, jo? A by bylo třeba tady ten vlog dežní, nebo jestli mi rozumíte. Tak uvidíme, no. Já teď točím teda podvečer, ráno to budu muset vyfoukat, takže to bych už taky mohl točit samozřejmě, si myslím. Tak uvidíme. A. Jinak ty otáčky, říká Pavla, těch 500. Já když třeba do toho kopce dám trošku víc, aby to jelo. Takže pak to držím třeba kolem těch 45 otáček vývodovýho řídele. Tak, další balíček. Jinak to vám musím říct, tady člověk pracuje o víkendu, maká tady jak šrou a pan Martin Stojan mi tady ve vesnici chlastá. No, je to normální tohle, místo toho, aby přišel, donesl mi na pole pivo, jo, tak ne,
On řekne, přece nebudu kvůli tobě přes kopec, už je to slovo kopec mě tíží, říkám, no ty vole, takže jako, to je jako, máš u mě vroubek, Martine, máš u mě vroubek. Nevím, kdy to uvidíš to video, ale máš u mě vroubek, protože já ještě toho mám hodně nesestříhanýho. Něco vám nechám asi na zimu, myslím, že budete rádi. Takže bude se určitě na co dívat. Se, ještě nemáš plno. Aha. A? Je tady zádrhel. Jak jsem říkal o té lisovací komoře. Tak se mi nedovřela. Jo. A teď to musím celý vyplevnout. Co se prostě občas stane. Tak, popojedem si. Vypnem. A jdeme vybírat. Aspoň budete mi názor v ukázku, co se může stát. Buď je to mojí blbostí, nedbalostí, jo. Prostě se nedobře lisovací komora a pak to musíte takhle hezky celý vyházet. Jo? Protože se nedotají ty háky se za to a už se to nedobře. Takže hezky musíte celý tohle ven. Hezky to celý z toho pryč. Takhle, aby to aspoň ty háky byly vidět takhle hezky. Takže se musí takhle hezky takhle celý ven. Jste jak prase. A tak prostě. Takže úkol nebo základní to, vždycky se koukejte, jestli to má, vždycky se radši dvakrát přesvědčte, že to máte pořádně dovřený, protože jinak zbytečně ztrácíte čas, než to takhle vy to vyndáváte a to špinavý, jako teď už je dobrý, teď už je relativně chladno, ale odpoledne to bylo teda něco. Tak, aspoň byla názorná ukázka. Názorná ukázka aspoň byla. Jinak zdravím Michala Horáka a další lidi. I ty, co žijí farm vlogy. Takže teď se musí pořádně dovřít tu lisovací komoru. Tak. Uděláme si oblouček a hezky si to nalisujeme. Zpátky, úplně normálně, přejedem si to. Tohle není stlačený, takže to je v pohodě. Takže ono by se to mohlo rozházet, ale nemusí se. Já si dám malý pochvalt. Zapnu si vývodový řídel. Nějaký otáčky si dám, dáme si malinkou řadu. A pomalu na to najedem. Pomalinku. Patrně, ono se to. Takhle se to aspoň roztáhnete. Neříkám, že to dělám úplně dobře, jak by se mělo. Ale je to nejrychlejší způsob. A podle mě nemůžete ani nic zničit, takže takhle. Vypneme si to. Se otočíme a pak už pojedeme rovnou. Protože už nám dochází čas, za chvilku by měla padat rosa, si myslím. Tak. Zase se pomaly otáčky. Sběrač dáme dolů. Dáme si tam nějaké otáčky. Těch 500, při 540. A pomalinku přes tu přejedeme. Myslím, že není špatný vidět i to, co se prostě může stát. Když někdo tam zmiňoval, že neumí jezdit s traktorem poprvé, tak mě to nevadí. Aspoň vidíte, že nejsem dokonalý, nikdo není dokonalý. Tak. Tady je třeba mít slámy, tak můžeme těch 10 v klidu, úplně v pohodě. O, těch 10,5. Takže to tady můžeme v klidu frčet. Tak. Tamhle vidíme šipky. Ta vlevo ukazuje průměr, jaký bude finální balík a ta vpravo, co se k ní přibližuje, tak mi ukazuje, jak se ten balík plní, jo? Až to dojede k němu, tak mi to tady začne pípat. Okay, teď už je u toho, takže teď
couvneme si, trošku dáme menší plyn, aby na ty nože celkově na to vázení neměly takový rázy. A se občas zastaví a pak se pustí. Šmík. Cítím jenom, ale před toho přeřízlo a můžeme vyklápět dále. Tak. A někdy se musí třeba víckrát tak bouchnout pořádně s tím, ať se to hezky dobře. Tak to říká Paula, tak tak určitě bude. Zdravím tě, Paulo, době. Tak. Jinak jsem rád, že vás ty fádoky furt neustále baví, jsem za to fakt rád. Nečekal jsem, že už to prostě... Já myslím, že už vydám tohle, že už to je víc než rok, co prostě točím fadlogy a furt na to koukáte, což je úplně bombastický. Sledované jste nádherné, já vám všem za to moc děkuju. Děkuji všem, každý, kdo se na to kouká. Ať jsi špunt, nebo ať jsi dospělý, nebo ať jsi člověk v důchodu, všechny zdravím, všechny se vás vážím. Tak, jestli zpomalíme trošku, tady je krásná hmota. Co ty balíky? Taky ještě dlouhý rychy, ale není tam třeba bažina, jak se to krásně rysuje, jo? To furt jedeš. A nádhera, to je jako fakt super. Tak. Já se vždycky radši zvedám ten sběráž, kdyby náhodou ty kolečka třeba někde zasekly nebo tak, abych spíše nevím to. Tak, spustilo se vázání. Šup. Červený, tady se dosvítí, že už je vázání hotovo. Teď to zároveň bude indikovat to, že mám zavřenou lisovací komoru. Tak a můžeme jít dál. Jinak samozřejmě si tam můžete na to nastavovat tlak jádra, velikost vlastně to, jak to bude stlačení. Tady se pak ještě tam vlastně se dají dát lože. Takže se ještě nastavíte, jestli chcete tu slámu více nařezanou. A nebo jestli ji nechcete nařezanou, takže to je asi celá na tom, jak vám to bude vyhovovat, jaká je požadovaná, jak vy to máte požadovaný. Musíte přiznat, že od toho Fenda je taková ta sláma taková drobnější, ale myslím, že to asi ničemu nevadí, protože on se aspoň v tom, když máte rozdružovadlo na balíky, tak někdo říká, že když to je dlouhá sláma, tak to moc tomu jako moc to nechce jako. A my máme, tyjo, to je od Kuhna, mám tušení. A fakt to je fakt parádní, tím se dá, že i soukromíci s tím vlastně normálně krmí. Takže senážní balík, silážní balík, jetel, vojtěžka, to je prostě... A fakt jako máme to, je to bombastický. Na stele s tím krásně, do lůžek, do vejběhu. Fakt bomba, v teletníku s tím na stele všechno, co se dřív dělal ručně, tak jako paráda, to jako, to se povedlo. Krásně nám to jde, tohle je nádhera. Tak, já se tě napiju. Nechceš? Tak jo. Zlatý máš na výborný nealkoholický nápoj. Tak. Můžeme. Tak. Občas to chce trošku bouchnout. Zítra by se mělo ještě právě ráno vozit balíky. Ono má zítra prše, že oni chtí to co nejvíc vozit. A pak se chce ještě balíkovat do balíku a tohleto poleno. Tak. Já sice videa ze žní natočený mám dvě z odvozu. Co je ten ozimný ječmen, tam uvidíte, jak se mi to přesypalo, když mě sypal, to jsem ještě, nebo prostě to byla moje nedbalost, tak se to prostě přesypalo, když mě sypal s Fendem, s kombajnem,
pak uvidíte, když jsem vezl Kostřavu. Ahoj. Co? Co? Píchá do balíku. Jo jo. Hlídá, aby to bylo tip-top. Vypne mu to, co to může změřit, on bude šťastný. Tak, on teda propíchá, jestli už to nemá moc procent. Tam by to měl, tam když to, nevím, kolik by tam přesně mělo být ani. Tím mám potušení, že by to mělo mít. Ale teď bych vám kecal asi. Bahno tady je, vole. Jirova. Měko, měko všude. Tak. To je krásný takhle, no. Tak máme 19 minut krásný. No. To je hezky, tohle je fakt paráda. Dobrá, já se vám ozvu, ještě tak zase ukážu to zítra, jestli bude to fukování nebo něco. Musí to spojit, aby to bylo tohle v jeden den hezky. Takže... Co se ti měj, doufám, že se ti fadlok líbil. Jestli jo, tak dej odběr, like, sdílej, komentuj. Můžeš mě podpořit finančně na PayPalu. Fakt si vás všech vážím, moc vám děkuju a u dalšího fátoku se mějte a zdar.